mužstva, sekretář, roubař a kustos. Desítky let byl zlínský hokejistý neodmyslitelně zpětý. Obětavý člověk úporný, který začínal jako hráč SK Podvesné a Spartak Horvátov a jeho život vyhasl na místě, kterému celý občoval. Na ledě zlínského stadionu při tréninku největší naději. Dámy a pánové, prvním členem síně slávy je in memoriam Leon Veslej! Já poprosím na ledovou plochu, cenu budou přebírat Leon Veslej třetí a Leon Veslej čtvrtý. Dnes, před pár dny, 76letý Josef Herčko odehrál za náš klub v 70. letech 7 sezon v nejvyšší i druhé nejvyšší soutěži. Na zlínský klub bývalý obránce nezakřil ani po konci kariéry, věnoval se zde výchově mládeže. Dámy a pánové, druhým novým členem síně slávy je Josef Herčko! Třetí do partie, zkušený trenér, se už navždy zapsal do historie našich hokeje titulem v roce 2004, kdy pozvedl do té doby průměrný klub na extraligovou špičku. Ve Zlíně nakonec otrénoval 5 sezon a do sbírky přidal ještě jedno stříbro. V současné době trénuje úspěšný Slovenskou Žilinu, suverénního lídra druhé nejvyšší soutěže. Dámy a pánové, třetím členem síně slávy je Ernest Pokroš! Čtvrtým členem je extraligový mistr a tentokrát rovnou dvojnásobný. Za Zlín odehrál během 11 let 560 zápasů a pozbíral tím 237 bodů. V roce 2015 přebral po Petru Čánovi kapitánské C-čko. Kariéru končil o 3 roky později. V současnosti působí jako skills coach v našem klubu. Dámy a pánové, čtvrtou legendou do síně slávy je Ondra Veselý! Dámy a pánové, pátým členem je taky jeden ze zlatých zlínských trenérů, který v roce 2014 jako asistent Rostislava Vlacha pomohl ke druhému titulu. Bohužel zde dnes nemůže být, jelikož plní povinnosti na střídačce naší juniorky. My se mu budeme věnovat v dalším domácím zápase, ale jenom mi dovolte, abych vám řekl, že pátým členem síně slávy je Juraj Jurík! Dámy a pánové, in memoriam Leon Veslej, Josef Herčko, Ernest Pokroš, Ondřej Veselý a Juraj Jurík, to jsou noví členové zlínské síně slávy. Děkujeme legendám naší historie a my už se můžeme společně na utkání Beranů proti Zubům.